Důkazem toho, že v lázních se lidé nejen léčí ze svých neduhů, ale mohou se také výborně pobavit, byla 3. zářijová sobota. Na kolonádě lázní Lednice a v přilehlém amfiteátru to celý den žilo. Konalo se tam totiž již tradiční lázeňské vinobraní. To přilákalo nejen spoustu cykloturistů, kteří využili posledních slunečních dní k výletu, ale také místních. Já vás vítám dneska na lázeňském vinobraní, které tady pořádáme prakticky už každý rok od vzniku lázní Lednice tady. Na co se můžou dneska lidé těšit? No tak kromě bohatého kulturního programu, tak se mohou těšit také na Den otevřených dveří, který pořádáme společně tady s tímhle vinobraním, a Den otevřených dveří probíhá přímo v lázeňském domě Perla. Odpoledním programem provázel Zbyněk Háder, kterého lidé znají například z Boleradického divadla a který k lázeňskému vinobraní v Lednici už neodmyslitelně patří. První nám tady zahrála cymbálová muzika Vergariovci, dále následoval Kejklíř Čabík, budeme tady mít divadlo pro děti o Krtečkovi a myši. To nám zahraje divadelní skupina Parnas a dále tady bude hudební vystoupení skupina Windband. Kromě sledování programu v amfiteátru si mohli lidé koupit nějakou tu drobnost v některém ze spousty stánků, které lemovaly kolonádu. Viděla jsem, že máte tady spoustu stánků, co můžou lidé ochutnat ve stánkách. Tak protože je to lednické vinobraní, lázeňské, tak první bych zmínila burčák a víno. Pak tady máme různé sýry, šperky, korálky, makronky, výborná věc, perníčky a v podstatě grilování. Všechno, co se dá, patchwork zmíním a dřevěné hračky. Příchozí mohli kromě sladkých i slaných dobrot ochutnat především výborná vína a burčáky ze Šťastného sklepa a z vinařství Vydařelí, které na vinobraní nemohly chybět. Přestože uspořádat tak zajímavou a atraktivní akci, jakou vinobraní bezesporu je, znamená hodně nervů a snahu skoordinovat spoustu lidí, lázním přináší především možnost zviditelnit se. Vítají lázně každou takovou tu příležitost nějak se zviditelnit, nebo je to spíše pro vás zátěž? My jsme vždycky rádi, pokud můžeme nějaké takové akce zpropagovat a zajistit, protože je to pro nás marketing, je to pro nás zviditelnění, prostě před hosty, před lednicí ukázat, že prostě i my tady jsme, že prostě máme pro ně nějaké zajímavé programy a zajímavé prostě služby. V lázních Lednice, které se pyšní titulem nejmladšího lázeňského areálu v Česku, si nejen pohybový aparát, oběhový systém nebo třeba gynekologické problémy léčí lidé převážně z Jihomoravského kraje, ale přijíždějí také lázeňští hosté ze všech koutů naší republiky a ze Slovenska. Lázně nabízí širokou škálu procedur, pobytové balíčky, ambulantní balíčky, to znamená, že i místní si opravdu můžou dojít do bazénu nebo na nějakou proceduru, a pro toto vinobraní jsme si připravili 2 novinky, které odprezentujeme v rámci dne otevřených dveří. Jaké novinky? Jsou to 2 nové procedury, jsou to procedury z biokonopí. Jednou je skvělá koupel v perličkové vaně s přísadou konopí, levandule a olivového oleje. A tou druhou procedurou je masáž nohou, zase z léčivého konopí, používá se k tomu mast Dolorkan. A je to úžasné na klouby, to znamená, že nejenom pro staré, i pro mladé, úplně pro všechny, protože to krásně uleví nohám, a po půlhodinové masáži si připadnete, že máte nohy jako pírka. Takže kdo bude teď unavený po vinobraní, může zajít k vám přímo na masáž. Přesně tak, ideálně. Po vinobraní, po cyklo, prostě úplně ideální stav, můžou přímo k nám dolázt.